A YouTubeáci, zdraví vás, Sne, a vítám vás u 54. dílu ze série Gothic 2 Noc Horana. V dnešní epizodě bych sem se rád podíval za ohnivým drakem a zkusil ho vyřídit, ale ještě než se tam podívám, tak potřebuju se trošičku na něj vybavit. Jako první věc, kterou tady udělám, je, že se naučím už čtvrtý kruh magie, tady od Karase. A díky tomu vlastně já se můžu naučit tvorbu dalších run. Jedno z těch kouzel, který bych se rád naučil, tak je kouzlo Blesk. A tu tuším, že učí tady Karas. Se podívám, je to tady. Za 5 vědomostních bodů mě naučí kouzlo Blesk. A to je jedno z takových kouzel, který bych rád moc vyzkoušel. A to z toho důvodu, že teď nevím, kolik dává poškození, mělo by to být o malinko víc, než je ledový šip, co máme momentálně teď. A mělo by stát asi 30 many, takže je to malinko dražší, ale hodně účinný. A navíc spousta potvor, tak aj proč se na mě koukáš? Asi si se mnou chceš promluvit, jo? Jo, dobrý, to jsme to... Aspoň víme, že svatyně už nejsou poskvrněny černou magií. S Pyrokarem asi si promluvit moc nemůžu, jenom posílat nějakou moc nebo co. To ne, že bych zrovna nějak extra potřeboval zrovna. A Serpentes mi asi nic nepoví. Dobrý. No. Nechci si se mnou promluvit, nevadí. Tak jo, tvorbu run už máme naučenou, co dál potřebuju? No, když už ji mám naučenou, tak by bylo fajn si vytvořit, ale já asi jakž tak nevím, jestli mám svitek blesku, to bych vám kecal, takže já tady na to proklikám, jestli mám blesk někde. Ne, mám tu jenom slabý blesk, ale ten velký tu nevidím. Tak já ho zajdu koupit tady k Gorax. Gorax se jmenuje? Nevím, uvidíme. Jo, je to Gorax. Nazdar, potřebuju pár věcí. Tak jo, ty brdě, ty tady toho máš. Magická hůlka za 850 zlatáčků. Zranění 55, což je vlastně opět méně, než máme teďka. Ale to mi vůbec nevadí, protože já s tou zbraní vůbec nemlátím. A mám tu bonus money 20. Wow. Tak tu si koupím. To se bude hodit. Pak tu mám nějaký lektvary. Ty brďo. Takových lektvarů na monu. Tak jo, to si koupím určitě. Bude se hodit do zásoby. Jej, to jsem jich koupil nějak moc. No, nevadí, určitě spotřebuju časem. Se možná vyplatil koupit tyhle ty. To je jedno. Zlaťáky se dají vždycky vydělat. A co pak budu potřebovat dál? Ohnivý déšť. Jo, to se bude hodit. Děkuji to jednomu divákovi, co mi poradil, že ohnivým deštěm se dá zabít ten ohnivý drak, což mi přijde trošku nelogické, že ohnivý drak by měl být vlastně odolný vůči ohnivému dešti. No, uvidím, jak to bude fungovat. A já si pro jistotu vezmu dva svitky. Protože se to bude hodit a jednu runu. Já bych měl vlastně mít jednu u sebe, ale tak nevadí, koupíme si ji. Fajné, to bychom měli... Neměli. Já potřebuji vlastně ještě ten svitek blesku, že jo? Pro ten jsem šel. Máš ho tu vůbec? Má ho tu za 125, ještě mi něco zbyde. Tak, teď máme svitek blesku a co jiného potřebujeme, než tu runu vytvoříme, je si zajít k tomu. Z tomu nadává nějaký ten koukol nebo soukol nebo co to je. Tady k tomu rezavýmu runovýmu stolu, jo. Runový stůl, já jsem pak zapomněl. Tak jo, čtvrtý kruh, blesk. Hurá, máme další runu. Už jich máme v kapse víc než dost. A co bych ještě potřeboval je... Jo, už vím. Dobít si Inosovo oko. To jsem vlastně v minulém díle vyčerpal s tím, jak jsem si promluvil s bažiným drakem. No, jsem čekal nějaký teda čáry máry větší, ale nevadí. A kolik máme hodin? 16.53, no to za chvilku se bude snívat, tak já se ještě vyspím a pak se podívám do Hornického údolí. Fajn, tak momentálně se nacházíme před Prusmykem. Než se dostaneme do Hornického údolí, já jsem si už přehodil tu runu, takže tuším, že mám po čtyřkou. Jo.
Má docela hezký efekt, takový dost bleskoidní. A já jsem si tam vlastně ještě kupoval zbraň u Goraxe, takže tu si taky hned vyměním. Až ji najdu, někde tady bude. Bude asi trošičku níž. Magická hůlka. Jo, mám ji tady. Já bych mi zvýšit manu o 20. Mám 120 many, jo? A což mi připomíná vlastně, že teď mám nabité Inosovo oko, ale to si brát nebudu. Já si vezmu amulet knězů, což mi dá ještě další manu, takže bych měl mít 145 many, jo, je to tam. Ono totiž ještě s těma prstínkama, co mám na sobě, tak to tvoří takový bonus a přidává mi to ještě další manu navíc. Tak jo, 145 many a vyrážíme teda do toho průsmyku. Kecám, v průsmyku jsme, ale vyrážíme do hornického údolí na ohnivého draka. Já teda nevím přesně, kde se tam asi vydám. Teda, jestli to mám vzít z toho průsmyku pěšky, anebo jestli to mám vzít okolo hradu. No, z toho hradu to možná bude o malinko rychlejší, ale já se bojím, že se tam budu muset vymlátit cestu okolo skřetů. Tak bylo to vesměs úplně jedno, protože já se tam budu buď to mlátit se skřetama nebo s ještěránama, takže ono to vyjde úplně na stejno. Aha, tak zkusíme to z hradu. Když tak bych měl prodat ještě nějaký bordel, zkusím prodat z inventáře, abych si vydělal zpátky nějaký zlaťáčky, protože jsem teďka utratil hodně moc do těch lektvarů many a do těch slabých lektvarů vlastně. Těch, co mi předávají jenom 50. No. Nevadí, zase jich mám něco přes stovku, takže do konce hry už mi to snad bude stačit. Ale já si myslím, že zlaťáky vydělat tady není až takový problém. A už jsme tady. Jsem mi to načetl celkem rychle, to jsem, to čumím. A já potřebuju se teleportovat, jo, a runy mám kde? Runy mám kde, bude někde tady schovaný. Do kláštera, ne, na hrad potřebuju. A my vidíme nějakýho skřeta, na něj kašlu. Budu potřebovat manu někde jinde. A. Kolik máme tady hodin? Dobrý, co, před devátou lehce? Takže to by mělo vystačit do konce dílu, aby bylo jasno. I když tady, jasno, tady vždycky pod mrakem. Takový hnusný počasí a podnebí. Tak jo, takže vyrážíme na ohnivého draka. Co zase chceš? All hell is breaking loose here. What happened? The dragon hunters are strutting, but I'll tell you, a lot of us are getting really worried by now. Not anymore. Sengrath stood here. His good crossbow fell down. We could only just see one Sengrath in us be with us. Spadnul, chudák. Měl být někde tamhle dole, ne? Teda když spadnul. No ne, nevadí. A tady se skáču. Brťo, tam už vidím nějaký skřety. Foj, tady mám rád. Tak jo, jdeme na ohnivého draka.
A teď jste mohli vidět, jak můj kostlivec vyřídil bandu chňapavců. Bohužel tam natáhnul i nějaký skřety, takže ty jsem potom tam vyřizoval ručně. Ale mohl jsem vyzkoušet už konečně moji runu Blesk. Neřekl bych, že... Co to je tamhle? Fuj! Kolik jich tam je? 1, 2, 3 skřeti? Nějaký skřetí psy? No tak tam fakt nejdu. To asi použiju radši tuhle tu zkratku. Tak jo, jump, jump, jump! Jump! Tak jo, tak teď jsme to teda úspěšně vyskákali, zdrhli jsme šamanovi, obešli jsme ty skřety, co byly tam nahoře, a nepřeskočím ani plot. Dobrý, už jsem se lek. Haha. Tak jo, co máme tady za protivníky? Fuj, nějaký ohnivý golem. Na ohnivýho golema by to chtělo ho nějak schladit. Vyzkoušíme ledový šípy, ale chtělo by to nějak... Není čikovně. Ale tady jsou ještě ohnivý ještěři, jo. Jej. Celý žhavej. Tak jo, jak mu to bude ubírat? Moc ne. No, ještě mi uhnul všem těm manévrům. Musíme se schovat. Rychle za strom a doplnit... Jau, co to po mně hodil? Si urval něco a hodil... Ne! Ono to střílí ohnivý koule. Jdi pryč. Si musím doplnit manu. Nefér, když ty máš nekonečno. Rychle. Wow, tak teď jsme sundali ohnivýho golema a tři ještěrány. Pravda, padlo tam asi 10 potionů na manu. Já vím, můj styl hry je takovej dost náročný na peníze, a protože si furt kupu lektvary many, ale co se rád dělá, když jsem mage? Holt musím kouzlit. Thank you.
Wow, přímo pod žebra. To máš tiž, Mayden. Tak, a co tu máme dál? Tamhle vidíme dalšího ještě rána. A já teďka nemám plnou modu, abych ho vyřídil. Ale co si pamatuju, tak by to mělo jít i tady tou oklikou. Tak já si to jenom uložím pro jistotu. A zkusím se vyškrápat tady na to, je tu plení hora, skálu. Vidíme. Zatím jsme ještě rána nenalákali. Jo, a máme tady i poklad. Wow, ty brďo, takových měšců. To se určitě hodí, protože jsem veškerý své zlato utratil do... A jasanový luk, to nepotřebuji. Prodáme. Utratil do těch potionů, abych to tady mohl vymlátit. Já to tady tak nějak vyzbírám, snad už to je... Ne, černá ruda. Wow, to může být nějaký kouzla asi. Nebo nevím, na co to je. Na něco to asi bude. Kvalitní dlouhý meč. Škoda, že už jsem si teďka koupil tady tu hůlku magickou. Já už jsem se nějak šprejcnul. A já se vyberu teda ty měšce, co jsem teďka sebral. Měly by tam být i měšce z minulýho draka teda. Předpokládám, že tady budou. A kolik jich tam bude těch? No, já si myslím, že trošku zlaťáčků tam bude. Wow, něco okolo 2000 jsem tady měl schovaných. No, tak to asi budu vybírat častěji, protože tahat sebou takových zlaťáčků v tom a já potom ani nevím, že to mám u sebe. Tak jo, a tady máme potom už čekajícího ohnivého draka. No, budu se muset nějak sparkurovat dolů. Ale ještě než to sparkuruju, tak já si pro jistotu připravím tady ty kouzla. To jsem si nakoupil. Myslím, že ohnivý déšť, tak to si mám třeba pod nulu. Teď se někam teleportovat nehodlám. A ještě jsem něco chtěl. Jo, chtěl jsem to i na sobou oko si nasadit vlastně, abych si s ním vůbec promluvit. No jo, kam jsem ho zase dal? Tady si. Já si chci vzít to na sobou oko. Musím si sundat tohle. Jo, musím nejdřív sundat. Taky nechápu, proč to nejde automaticky překliknout. Tak jo, to bychom měli. Juj, už parkuru. No, se to ještě vysekám, tady rozbiju tlamu. Na mě bude drak koukat, já tady budu padat ze skály. No, kudy. Zkusíme tu tady. Ne, jo. Bych takhle to mohl skočit. Hej, takhle to jde. Super. Ha, čekaj, já ho chytnu za ocas. Chytnu za ocas, pať. Tě na něj kousnu. Sakra, viděl mě. Dobrý den. I simply cannot believe that there are truly still people who will forfeit their lives merely to see a dragon. Ano, přesně tak. Ale už jsem viděl tvýho gámoše. You do not mean to say that you wish to challenge me? I shall break your scrawny neck. Not so fast, my friend. I carry the eye of Innes with me. You cannot resist my will. Answer my questions or the agony will be unbearable for you. Není moc zrovna šťastný. No, nějak mě to extrémně zajímá, ale kdo pak si? Who are you? My name is Fiamathar. No, to ani nevyslovím. All you will learn about me. Once I can escape the spell of the eye, you will go up in flames. No, asi nevíš, že jsem mák ohně, že jo? Mě trošku oheň nevadí. Teda většinou. Tak jo, poklady kde máš, to víme. A tak radši se tě na to zeptáme. In a place that will be inaccessible to you. Once I am finally free of the chains of the eye. Co furt máš s tím oukem? Tak holt musíš povídat, no. Se ti nechce, viď? Srdčí kecáš s ještě ránama. Neokřídlenej. Já už jsem tam vyšplhal, takže... trošku smůla, už jsem tvůj skryš objevil. Kdo tě sem poslal? Vlastně nějaký tvůj velitel, že jo? Co takovýho? Our future and well-being is controlled by the master with his word of power. Soon no one will be able to resist him. His long arm already stretches far from the realm of the dead. The spirits of the night gather in joyful anticipation of his arrival. He will overcome you humans and the world. Jo, tak vychvaluješ. The master will come to raise your afflicted bodies from the ashes and use them to reshape the... Ah, už tady máme konec.
Tak jo, konec a já si hned vyvolám tu své kouzlo. Oko ztratilo moc, neboj, to si dobiju z tvého srdce. Aha, nech mě bejt. A ještě jednou. A dráček je mrtvej. Wow. Tímto bych poděkoval teda svému věrnému divákovi, co mi poradil, jak na tohle ohnivého draka. Protože se zkušenostmi z, no vlastně minulýho draka jsem nevyřídil ani já. Takže tohle je popravdě můj první drak, kterého jsem skolil. A co máš u sebe? Jenom srdce, nevadí. Jsi to chtěl naučit, jak z tebe získat nějaký jiný věci, třeba krev nebo šupiny. No, ale to možná až v příštím díle. Tak jo. Koukám, jak dlouho natáčím. Panečku, už docela dlouho. No, až to sestříhám, tak to bude snad možná koukatelný. A já bych teda tímto činem s kolením draka bych vám poděkoval za zhlídnutí, že jste to vydrželi až sem. A u příštích dílů bych jsem se buď to probojoval k tomu učiteli, co učí, jak získat z draků šupiny, krev a já nevím co všechno, protože ty mrtvoly draků by se tady měly udržet ještě hodně dlouho, že by neměly zmizet jako ostatní, takže bych to ještě tak z nich potom sebral, ale nejdřív se to musím naučit. Vědomostní body na to koukám, že mám ještě hodně, takže ty ještě potom budu se do něčeho vrazit, protože mám je hodně a je to zbytečnost takhle je nevyužít. A nebo bych jsem se vyrazil na ještě jinýho draka, asi kamennýho bych jsem se šel podívat. Tak jo, u příštích dílů, ahoj.